Ono světelné elektronice, kvůli který jste sem všichni přišli, a díky vám za to, se říká, že to je příští velká věc, která změní, stejně jako telefony, úplně vnímání světa. Já bych se tady dneska společně s vámi chtěl podívat na to, jestli to vůbec je možný, anebo jak se stane. Jestli se to stane, nebo ne. Začneme tím, že se podíváme na finanční stránku věci. Ta technologie je poměrně nová a hodnota trhu s těma nositelnýma zařízeníma pěkně roste. V roce 2010, od kdy se to tak nějak sleduje, byla nějakých 6 milionů dolarů. O 4 roky později, na konci loňského roku, už to bylo 5 miliard. A je výhled do roku 2018, že to bude 12,5 miliardy. Což je růst pěkný, jo? Jenom aby se to stalo. Jestli se to stane, to samozřejmě nevím, ale taky není ještě rok 2018, jo? Je rok 2015 a z těch čísel je vidět, že nositelná elektronika přichází. Těšíte se? Bojíte se? Někdo? Mimochodem, kdo z vás používá nějakou nositelnou elektroniku? Nemyslím právě teďka telefony. Tak. Kolik to má doma? Kolik jste přihlásil? Tak, kolik... kdo to má teďka tady? No. Dvě... Čtyři? Tak, to zas... Na to, že to teda má být ta, za 4 roky to, co bude mít úplně každý, tak to není asi úplně to, co... Tak, proč jste se nepřihlásil? Jo, protože to mám já vlastně. Jasně. Tak. Dobře, jak je vidět, tak lidi o to zájem mají, nějakým způsobem to nosej. A kde se to ale vzalo, ta myšlenka, jo? To, co bylo před rokem 2010, to se najednou jako neobjevilo z ničeho nic. To, že ty požadavky, alebo poptávka na tyhle ty nositelné věci, je hrozně stará. Ve skutečnosti v literatuře a v tom odkazy na takovýhle zařízení vidíte už někdy prostě 60, 70 let zpátky. Jo, co já jsem zjistil, tak nejstarší taková zmínka o nositelné elektronice je v nějakém komiksu v 46. roce, kde tam nějaký detektiv má v hodinkách vysílačku. Jo, no má dvoucestný komunikátor. Potom v 60. letech, když si vzpomenete na filmy o Jamesi Bondovi, ten, že on měl v těch hodinkách všechno od rušičky, radioaktivity, po nějaký lanka, kterým asi přitahoval lodi a takovýhle věci. Jo, takže jenomže mu to nebylo možné udělat, protože takhle malé věci se nedaly vyrobit. To se začalo měnit koncem minulého století, kdy v druhé polovině 80. let zhruba se začaly objevovat takové hodinky, že hrály třeba, nebo měli kalkulačku, nevím, jestli to, kdo z vás si to pamatuje, to bylo takový hrozně najednou, teď jako, kdo měl hodinky s kalkulačkou. To, a jenomže to bylo všechno ze západu, to se sem pašovalo přes Polsko většinou. Takže na západě už leco směli, my jsme tady měli takový vtip, já jsem si tuhle na ní vzpomněl. Jestli, byl o tom, jak chlap jde na nádraží a vleče takový obrovský dva kufry, těžký. A teď jako se s nima lomozí a přijde k němu druhý a říká, pane, prosím vás, nevíte, kolik je hodin? On říká, jasně, postaví ty kufry a říká, tak teď je přesně 16 hodin, 22 minut, 15 vteřin. Říká, člověče, jak vy to víte takhle přesně? Rok 82, řík. No, to je proto, že já mám nový ruský hodinky. Ty jsou výborný a to jsou hrozně přesný. A kdyby vy jste třeba chtěl, tak já bych vám mohl podle nich dokonce říct, kolik hodin je v Moskvě, anebo v Kalkatě, anebo na Havaji. Ty mají normálně ty hodinky všechny pásma časový. No to mi, pane, to mi neříká. A jo, opravdu. A dokonce tady, když jako to zmáčknu, tak jsou tam stopky. A říká, no ale to je výborný, to s tím musíte být hrozně spokojený. Říká, jo, spokojený, to s tím já jsem, jenom ty baterky, kdyby nebyly tak těžké. A já jsem si na ten vtip vzpomněl, když jsem tuto specifikaci iWatch, jo? Nebo oni jsou Apple Watch, tak jsem říkal, no je to 30 let a vlastně je to furt stejný. Taky asi, když vydrží Apple Watch kolik? 18 hodin, když na ně nekoukáte. Ale jsou hezky.
jsou krásný. A ty hodinky byly taky přesný, hrozně, jo, ty ruský. No, nicméně, to byla legrace. Potom v 90. letech se už i tady objevily opravdu první předchůdci té nositelné elektroniky. Třeba od Casia takovýhle hodinky s databankou. Ty jsem já měl, dostal jsem je k 20. narozeninám, jsem si je hrozně přál. A musím říct, že mi vydrželi 15 let. A za těch 15 let jsem v nich vyměnil baterku 3x. Přitom měli kalkulačku, stopky, odpočet času, všechny ty časové pásma jako ty ruský. A ještě to mělo paměť na 150 telefonních čísel a kalendář. Jo? Nemělo to samozřejmě žádnou synchronizaci z Wi-Fi, nemělo to žádný kalendář, jako synchronizovaný kalendáře, ale ono to moc nevadilo, protože v té době nebyla Wi-Fi. Nebyly ani mobilní telefony, takže nás ani nenapadlo, že vlastně je to takový verk. A ty čísla byly hrozně praktický, jo, protože se telefonovalo z telefonní budky. A takže jste si to tam krásně našli. Takže ty se dali už koupit i u nás. Jo? Takže my jsme samozřejmě od té doby pokročili, máme teďka Apple Watch nově a máme celou řadu dalších věcí nositelných. Zhruba 61% všech zařízení na trhu, které jsou, tvoří takový ty fitness náramky a nebo monitory aktivit. Jo, lídrem na trhu v tomhle je Nike Plus a nějaký Jawbone app, který dělají opravdu ty trackery, že běžíte a ono vám to ukazuje, kudy běžíte. Tak já nevím, jaký vy máte to zařízení, ale asi to je z větší části tohle, co toho předpokládám. Tak. To je sice hrozně pěkný, ale tamhle kolega říkal, že to vlastně doma má a nepoužívá. Protože ono to tak. Prosím. Že mám doma hodinky dvoje. Hodinky dvoje. Takže by to chtělo možná něco opravdu užitečného. A ku podivu i v tomhle nositelná elektronika má co nabídnout. Tam je obrovský potenciál v medicíně, kde se používají jako náhrady různých věcí, tyhle ty malé elektronické věci. Úžasný na slouchátka, kdy lidi bez sluchu nebo se zbytkami sluchu jsou schopní vám rozumět. Dělají se implantáty do očí. Jo? Dělají se i skleněný oči, ale ty nevidí. Jo? Ale skutečně dělají se i elektronický oka, anebo ne celý oka, ale dělají se implantáty, které třeba nahradí to pozadí. Jo? Už to samozřejmě zapadá do nějakého téměř sci-fi, ale přesto takovýhle užití je a používá se. Jsou samozřejmě ještě daleko sofistikovanější věci jako kardiostimulátory. To si asi nikdo tak jako nekoupí, že? Na eBay. Dokonce umělý srdce se dá udělat. A kdo jako jo chce mít to sci-fi, tak se dělají. Já k té elektronice řadím i takovýhle protézy chytrý. Tohle, co to třeba se na obrázku, to je protetická ruka s kódovým označením Luke. Je to podle Luka Skywalkera, který mu ji udělali taky, tak oni to... Ale mají s ním obrovský úspěchy. To je první protéza, kterou je schopný ovládat člověk nervama. Oni skutečně připnou tu ruku a po nějaký době tréninku ta ruka je schopná reagovat na podněty v tom pahilu. Je to tak daleko, že oni jsou schopní, opravdu mají nějaký videa propagační, že člověk s touhle rukou normálně přeskládá plato vajec z jednoho plata na druhý, aniž by jakýkoliv rozbil. Je schopný s tím se napít. Je to naprosto úžasný. Takže v tomhle směru já si myslím, že ta elektronika má obrovskou budoucnost a je to skvělá věc. Nicméně cílem každého firmy samozřejmě je vydělat prachy a bohužel ne všichni jsou slepí nebo chromí, aby jim ty prachy nosili. A když už, nedej bože, jsou, tak zase nemají tolik těch peněz, aby si každý rok koupili novou takovouhle ruku pěknou. Takže je potřeba to protlačit i do toho komerčního světa. Tak samozřejmě, ono lidi jsou líní, takže neběhají, takže s fitness náramkama úplně jako nevystačíte. Takže ty výrobci se snaží přicházet s novejma neotřelejma nápadama. A já osobně si myslím, že na to nejdou úplně dobře. A proto jsem tady sestavil na ukázku takový žebříček nejbizarnějších zařízení nositelných, který se dají vidět. To je promiň, vítěz. Jsem si dlouho myslel, že vítěz budou Google Glass. Jo? Mně to přijde opravdu hodně bizarní. Viděli jste někdy Google Glass? Jo, protože ono je to fakt divný.
Jo, a teďka já bych s váma měl nějak tady mluvit a tady by třeba, já jsem to původně chtěl, jo, říkám, já budu tady dělat chytrý, já si poznámky napíšu do toho a pak tady budu jako dělat, že si to všechno pamatuju z hlavy. Ale ono to moc jako nefunguje. Ne, jako ty brýle jsou úplně v pohodě, jo. Ale proč, je to nějaký prototyp, ale proč si myslím, že ty brýle nemají šanci, aby se nějak rozšířily masově? Co myslíte, že na tom vadí nejvíc? Všechno. Jasně. A z takových těch technických věcí, proč jako byste si to třeba koupili, nebo proč byste nechtěli, aby to někdo měl ve vaší společnosti? Soukromí. Soukromí? Co vám vadí na soukromí? No, na soukromí mi ne, jako co vám, nebo jasně, jak, proč myslíte, že Google Glass zrovna vám narušil soukromí? No, protože to je od Google. Ano. A Google schraňuje jakoukoliv informaci, takže i když to sice tvrdí, že to nenahrává, tak já tomu prostě nevěc. A proč? Tohle je zvláštní, tohle je velice časté, možná nejčastější argument proti Google Glass, že lidi říkají, ono mi vadí, že to nahrává, nebo že ten člověk může nahrávat. Mně přijde, že to je nesmysl, že to ve skutečnosti lidem vůbec nevadí. Protože jak by jinak bylo možné, že kamkoliv přijdete, na jakoukoliv akci, všude je nějaká kamera, třeba tady, a nebo aspoň, když tam není kamera, tak si lidi vytáhnou telefony, jo, a na tu akci začnou koukat takhle jako přes ty mobily, takhle ještě, já to nevím, jo, a teď to takhle sledujou a nikdo neřekne, jako hele, to si musíte skovat, protože kdo ví, kam vy to dáváte, a mají Android často, jo, na tom, takže, ale to nikomu neřeknete, protože to úplně jako nevadí. Myslím, že se pletete, protože dost často jsou právě třeba mobily zakázané, kvůli natáčení. Na to stranu je pravda, že jsem třeba neviděl nikoho, kdo by takhle přišel s mobilem na zámku. Jo, ale jasně, ale víte, co já vidím? Kdo má, já mám malý děti a hrozně je to vidět. To je úžasný na takových těch představeních dětských, na těch besídkách vánočních. To je naprosto úžasný, že tam prostě tancuje 20 dětí na pódiu a oni tam prostě sedí lidi a takhle všichni to takhle mají. A oni nemůžou nic vidět. Teď tam jsou jenom ty mobily. Mě by hlavně zajímala statistika, kolikrát si někdo ten záznam pozná. No nikdy, samozřejmě, že nikdy. Oni tu jedinečný okamžik, ten jedinečný okamžik, kdy to je jejich malý dítě, na který mají být v tu chvíli hrozně hrdý, a pak cestou stále zaplatit kurzovní na další rok, že jo. Pro šustrují tím, že na to čumějí přes ten mobil. Ne, já vždycky mám chuť jako na ně začít zvát, říkat, lidi, zpamatujte se, koukejte na to, to je full HD, jo, to lepší nebude. Ale víte, co je úplně jako uchylný, když si představíte to z pohledu těch dětí. Mně to přijde, jako ty děti tam jako si to cvičili a teďka tancujou, jo, a prostě jako dobrý. A najednou proti nim, oni jako vidějí, nesmí vidět do obličeje rodičů, jo. Protože všichni mají zakrytý ksichty tím telefonem. Mně to přijde jako nějaký program na ochranu svědků. Děti nesmějí vidět své rodiče z nějakého důvodu. Tak, ale to nikomu nevadí, ku podivu. Nebo je to tak jako běžný. Možná, že to někomu vadí. Mně to taky vadí. Vadí to spoustě lidem, ale... Proto to nerobím, ale jinak většina lidí, kteří to takto natáčají, to nenatáčají kvůli sebe, ale kvůli třeba s prarodičům, kteří tam nemůžu být. Jo, prostě. Moja mama má stále buzeruje, kdy budou fotky zo školní besiedky mojho syna, jej vnuka. Já vím, ale co tím chci říct, že to nahrávání samozřejmě jako lidem vadí, ale asi to není úplně ta největší překážka, která zabrání rozšíření Google Glass. Já osobně si myslím, že to, co vadí na Google Glass a co vadí mně a spoustě lidí, co znám, je, že ten člověk v tom je divnej. A je to proto, že s váma neudržuje oční kontakt. On, i když to má jako nasazený a teď si tam něco čte, tak on jako šmidrá těma očima. A to je hrozně nepříjemný. A psychologové vám řeknou, že člověk, který s váma neudržuje oční kontakt, je nepříjemný na konverzaci. Jo. A to já si myslím, že nakonec to pohřbí. Jo. Brýle v jakýmkoliv... To, že nakonec ty kamery, na to si lidi zvyknou, nebo se to nějak to... Ale tohleto jde tak hluboko, to jde o té komunikace mezi těma lidma, že to bude těm lidem vadit a nikdo se s nima nebude kamarádit. Jo, ty, kdo to budou mít. Ne, zkoušel jsem to dlouhodobě, ono to nejde, protože ono se to asi za hodinu vybije, takže... To je vlastní. Oni chtěli dělat takový kabílek, co vede dozadu do batohu, a tam je autobaterie, ale...
Ne, neskoušel jsem to nějak dlouhodobě, nějakou dobu jsme to jako testovali. Přišlo mi, že rozumný, na začátku se zdá, ono se dá jakože i navigace do toho, ale ne, jako... Já si myslím, že velký problém je ten, že to nemá nějaký racionální využití v tuhle chvíli. Že zatím to neumí to, že jdu po městě, ale mi to hází tam, kam se podívám, tohle je no, katedrála svatýho Víta a nějaký takový... Ano. To já se strašně bojím, až to tam bude, jo, protože až to oni to tam dají, tak takovouhle technologii úžasnou malou a oni to použijou na to, aby vám dali do hlavy reklamu. No ty reklamy, protože to je, ale... Protože to je Google, správně. Jasně, ale takže... Tak, je to tak. Takže vám to tam dává porno, protože někdo vedle vás řekne, jak to hledá porno. Tak, ale děti moje, když jsem jako přišel a řekl jsem Google OK Glass, což je nějaká jako startovací sekvence, aby se to probralo, tak oni tak jako zbystřili a říkali, co to máš? A hned to chtěli zkoušet a hrozně bavilo říkat OK Glass. Takže možná pro děti to je bezva. No, říkám, dlouho jsem si myslel, že to je jako nejbizarnější věc, pak jsem nakonec to přehodnotil, že jsou jako ještě horší věci. Například v roce 2013 na takové konferenci tomu věnovaný představili celou plejádu takovýchhle podivností. Jedno třeba je nějaký neviditelný plášť, že to bere nějakou technologii z těch stíltů, z těch stíhaček. A má to kapsy, do kterých si dáte telefon, tak vás prostě nezaměří, že by se zbláznili. Nevím, co to stojí, nebo jestli se to dá koupit, ale přišlo mi to poměrně dost jako divný. Co konkrétně je na tom divné? Proč? Jako, že bych si to, divný, že bych si to vzal a někam v tom šel, by přišlo. Jako, jak mi nevěří, že je to jako odstíní? Všechno. Všechno to odstíní. Takže nikdo ne, to se ti nedovolá. Jako právě jsme se bavili o tom, že některý lidi mají starosti o své soukromí a o tom, že to soukromí bude čím ďalej tím viac a viac osekávané a toto mi príde jako úplně jako prirodzená reakcia na tento stav. Prostě pokiaľ ma zaujíma moje soukromí, pokiaľ nechcem, aby som bol identifikovaný a sledovaný na každom kroku, tak prostě niečo také budem nosiť. A pokiaľ to bude nosiť dostatočné množstvo ľudí, tak mi to zaručí to je... viac menej anonymitu. Dobře, tak... Takže... Mě by fakt zaujímalo, či je to nějak jako objektivně, že je to jedno z nejbizarnějších zariadení, alebo len... Ne, je to můj, všechno jsou samozřejmě moje tady jako domněnky, jo, to neberte nějak... Já bych to sice nenosil, ale bizarné mi to nepřijde. Ne, mě jo, tak dobře. To je určitý typ člověka úplně logické a přirozené. Když člověk chce říct, že to mně to, jako přijde mi to zvláštní. Rozhodně to vyzerá lepší než alobalová helma. To souhlasím. Pro lidi, kteří... Tak, a je to, řekl hodně podobný. Dobře, tak je vidět, že tohle možná zákazníka najde. Ne, to jsem já nemyslel nějak... Vždycky, jo, všechno má svý zákazníky. Firma Huggies. To je normálně seriózní firma, řekli byste. Vyrábí všechno od hygieny, jo, toaletní papír, dětský plinky, jo, všechno, tak tyhle věci. A ty přišli s tím, že začali, a ty to už dokonce jako prodávali, na rozdíl od tam toho všeho, co byly prototypy, tak tohle, co se prodávalo, to v Brazílii. A to bylo zařízení, který normálně přicvaknete dítěti na plenku a ono, když se počurá, tak ono vám to pošle na Twitter zprávu. Super věc, že jo? Známe, kdy to dělají manuálně. Tak jo, ale zase to, jako je tady jako s tím pláštěm, ono tohle to jsou všechno hrozně jako subjektivní věci, protože já jsem, když jsem to viděl, tak jsem se chyt za hlavu a říkám, no to snad není pravda. A ono to pak proběhlo i na nějakých jako českých serverech a pod tím jsou ty diskuze. A tam ty lidi seriózně říkají, ale to je zajímavý nápad. Jo. Takže je vidět, že prostě se není možný posmívat něčemu a priori. Nicméně já jsem to mezi bizarní zařízení zařadil a trošku mi možná dává za pravdu, že po roce a půl ty stránky brazilský, kde to nabízeli, už nefungují a koupit se to nedá dneska. Ale ono se tomu není co divit, protože to nakonec dítěti čuchnete a hned víte, jak to je. Že? Takže... Já osobně si myslím, že tam ani nebyl problém tím, že by to nebylo praktické, ale že ten poměr cena tak a výsledek velmi pozitivní efekt je. Ne, to ne, ta byla, to byla přicvakávací, to byla venku. Ale pokud by to stálo, já nevím, 15 korun. Opravdu nevím, kolik za kolik to prodávali a bylo to nějaký pilotní fakt v té Brazílii. Nicméně
myšlenka zřejmě zaujala a z neúspěchu se poučili a firma jiná začala vyrábět, to neříkám správně. Udělali startup, kde schání 25 000 dolarů na to, aby mohli rozjet z výrobu něčeho, čemu říkají chytrý plynky. A to už je jako fakt namáklý, to už se nepřicvakává, to už ta elektronika je v té plyně vevnitř. A protože právě lidi si řekli, že nebudou utrácet peníze za to, že dítěti čuchnete, že hned víte, jak to je, tak oni do toho dávají aplikaci k tomu a ta analyzuje s tím moči, jestli to dítě nemá infekci nějakou. Jo. Pak já nevím. Zatím teda 25 000 dolarů nesehnali, ale ty stránky na rozdíl od jiných fungují a píšou tam, že pokud jste doktor a rozumíte infekcím, takže jim máte napsat a že s váma určitě rádi budou spolupracovat. Takže to je věc otevřená ještě, takže... No, hlavně ještě, co se týká toho poměru cena, výkon a zahoditelnost a podobně, tak Huggies robí plienky, které mají jakoby lakmusový papíry, že nějaký obrázek se zafarbí, když jsou nacucané sankami. Takže prostě jsou to normálně vyhazovací plienky, není tam žádná elektronika, stojí normálně jako běžné plienky, netřeba čuchat, vidíte to. A to je ten prínos, který rodiče chcou. Jo. Nepotřebujem to tweetovat, stačí mi, že to víte. A že to víte, přesně. Tohle co... Jako praktický dotaz, to jsou ty plienky připojené k Wi-Fi-ně? No zřejmě. To dítě musí ležet na speciální indukční podložce. Ne, tak jak říkám, je to, oni to ještě nemají, jo. To je nějaká koncepce, kterou jako by chtěli dělat. No. Může být ten Bluetooth 4.0, který má nízkou spotřebu. Opravdu nevím, a já bych si to nekoupil, říkám dopředu, takže jsem se o to dál nezajímal. Tak doufáme, že už plenky dávno nepotřebujete. Ne. To nikdy nevíš. Ne, oni potom tam jako rozšířili, ale to je velice správně, že zjistili, že ty rodiče přece jenom mají od té Huggies, takže na seniory to budou cílit. Ale to by mohlo být celkom zajímavý trh, třeba v Japonsku, což dál tam se predá víc dospěláckých plienok než dětských. Určitě, a bude to asi podat, když chcete demografický křivky, tak to tak bude i tady. Nicméně já si myslím, že jsem našel vítěze. Jsem zvědavý, jak teda vy se k tomu postavíte teďka. Víte, zase je to zatím v beta verzi, ale vypadá to takhle. Víte, co to je? Ono to proběhlo. Elektrické šoky dětem, které neposlouchají. Ne. Rodič akorát pověz. Slysi. To máte obrovský trh. Je tohle, ano. To je antichrápač. Není to antichrápač. Další, tamhle se tváří, že to jako vědí. A teďka kdo řekne, že to ví, svádím, že to je. Jmenuje se to Wang Band. Je to z toho Pornhubu? Je to přesně ono. Jsem vedel, že jsem to někde viděl. Je to, tak pro ty, kdo nevědí, tak je to server Pornhub, který dělá přesně to, jak se jmenuje. Přišel s tím, že lidi, když u toho masturbujou, tak to je vlastně tolika energie k ničemu vlastně sobecký, že když by si člověk u toho dal na ruku náramek, a ono je v tom nějaká kulička, která dělá vlastně dynamo. Takže si třeba přitom nabijete mobil. Jo? A co je na tom super, to se mi hrozně líbilo, že tam hned píšou, že to je jako absolutně unisex, takže i dámy si to můžou koupit a vyrábět elektřinu. Prostě nikoho nediskriminují, je to super. Mně se to hrozně líbí. Nenašel jsem teda, přiznám se, odvahu napsat tam ten e-mail svůj, abych se do toho programu zařadil. Ale jestli někdo s tím máte zkušenost, tak mi to pak třeba můžete říct. Zvědavý jsem, jo. Tak, je to tak, že díky těmhle úžasným zařízením, anebo možná i přesto, že jsou ty zařízení takhle úžasný, lidi o tu nositelnou elektroniku zájem mají. Jsou na to nějaký výzkumy. Jeden z největších proběh asi před 2 lety na uživatelích v Americe a ve Velké Británii. A vyšly z toho docela zajímavé výsledky, jo, že 47% uživatelů si připadá třeba chytřejší tím, že takovouhle věc má. Jo, tak já, jak říkám, 61% uživatelů si připadá informovanějších, 37% si věří tomu, že jim to pomohlo v kariéře. Což já si myslím, že tak nakonec i může být. Protože pokud oni tomu věřejí, tak to tak je. To, jak změříte, co vám pomohlo v kariéře, že? Tak, to je hrozně málo, já čekám, že to bude lepší, prostě. Zajímavý je. Tak zkuste jim napsat třeba. Ty
Co mě hodně zaujalo, je tam tenhle z těch, že 71% uživatelů tvrdí, že jim to zlepšilo zdraví. Mně to v první chvíli přišlo jako úplná kravina, ale ono nemusí nutně, protože souvisí to s tím, že nejvíc té elektroniky je na to fitness. A ono to není jenom o tom, že vám to jako měří ten tep a tyhle ty kraviny. Na to úplně nepotřebujete. Ale ono to bývá napojené na nějaký sociální sítě. Takže samozřejmě lidi, kteří jsou líní a nesportují, tak ty to nějak nepohne. Ale lidi, kteří jsou takový, že se jim třeba jenom nechce a potřebovali by nějakého kumpána, který by řekl, hele, pojď, pojďme běhat. A oni by šli, protože chtějí běhat a nemají ho, tak to za ně udělá ta aplikace. Skutečně já jsem tomu jakoby nevěřil, ale já, aniž bych měl takový náramek, tak na nějaký ten tracker používám na běhání. A přijde vám potom třeba po týdnu, vám najednou se objeví ve schránce mail a od téhle aplikace a ona vám říká, hele, ale ty jsi minulý týden vůbec nebyl běhat. Ty jsi nemocnej nebo proč jako? A teď to bylo takový dobrý a teďka tamhle někdo to zaběh za tolik a co ty jako na to? A vám tohle v té hlavě zůstane. Jo, jako říkáte, a je to pravda, teď jsem týden nebyl, to už je to týden, si řeknete, jo, to nenapadlo. A pak vám to dělá ty statistiky a může to těm lidem, ty lidi, kteří, ne že by to úplně jako nějaký ty lemply přinutilo sportovat, ale lidi, kteří chtějí sportovat a sportují rekreačně třeba, tak je to může dotlačit k tomu, aby sportovali víc. Což mi přijde určitě jako užitečný. Nemůže to být následok úplně obyčejného feedbacku? Mě to připomenulo situaci, keď v autách začali dávat také ti ukazatele momentální spotřeby a zjistili, že to malo obrovský vplyv na snížení jako celkové spotřeby. Může. Čisto tím, že lidé to vidí. Chvíli viděli, jo. Že by měl ubrat, protože no. To nepotřebuje. Jo, je to tak. Jo, to jsou všechno zajímavé čísla, nicméně není všechno za to, co se cpítí. Ze stejného výzkumu se ukázalo, že 51% uživatelů se o to svý soukromí bojí tak jako vy. Já nevím, jestli to je hodně nebo málo. Nemůžu se rozhodnout. Je to přibližně polovice. Tak je to tak. Dokonce nadpoloviční většina. Já jsem teda to číslo čekal větší, se přiznám. Když jsem to... 62% uživatelů si myslí, že by se to mělo nějak regulovat. To jsou právě ty lidi, kteří by si mysleli, že ty braille by se neměly používat tam, že telefonem by se nemělo telefonovat všude. Maskurbule by se nemalo v práci. Třeba. A tak. Ty by to nějakým způsobem jako na to zaváděly regulace. Což mi přijde zase, když vemete, že sice 51, o to se o to nestará, a 62% by něco regulovalo. A je to ve Velké Británii a ve Spojených státech, kde k těm regulacím nejsou tak jako nadšený jako jinde, tak je to dost. No a samozřejmě 20% lidí vždycky by všechny ty internety zakázalo, že ty budou jakoby všichni. Ale... A ono tam asi se spíš myslí taková ta, kterou si... To... Jo, ty takový škarohlídi si vždycky najdete. Ale přesto je vidět, že o to zařízení je zájem. Nicméně jsou statistiky zase jiný, který se zaměřili na to, jakým způsobem to používají. A to já myslím, že tam jste výborně zapadli vy, tamhle, kdo to tam byl, nevím. Ty věď asi, no. A tam se ukázalo, že třetina uživatelů, no jo, 30%, tak si to koupili a za 6 měsíců to úplně přestali používat. Tam je napsáno během 6 měsíců. Během 6 měsíců, jo, do toho půl roka. Což taky často mnohem dřív. A podle mě to svědčí o tom, že to vůbec jako nepotřebují, že to jako nechtěli. Že se nechali nalákat na reklamu a prostě ve skutečnosti proto nemají vůbec žádný užití. No, já bych tam měl ještě jeden důvod. Ano. To je ten, že ta praktická užitelnost těch zařízení v současné době má, řekněme, své mezery. Říkám, já mám to s těma hodinkama, no. Typicky, i když to není monitor aktivity, který třeba vydrží, ale typicky hodinky, a řeknu, první byly nějaký Sony, který jsem dostal u manželky a v okamžiku, kdy jsem to dostal, tak už to byla vlastně ukončená technologie. Takže najednou člověk zjistí, že pro to není žádná aplikace vůbec nic. Takže bezva, ale naštěstí to aspoň dali jakože open source, takže to s tím trošku může člověk pohrát. Druhý mám Pebble Watch, který jsou jakoby relativně známý a který furt ten software jako inovuje. Ty hodinky vydrží týden, což je na smartwatche jako řeknu hodně to. A jestli si mám vybrat mezi Pebble Watch, jsou černý, plastový, nebo ty s fotkama z titanu.
No. Tak asi jako ty pebble watch prostě zůstanou. Je to tak, takže to je jedna. A druhá věc potom, což mi přijde ještě zajímavější možná, je, že ty lidi, kteří to jako chtěli používat, a jsou to takový ty nadšenci, že to opravdu jako si koupili a chtěli by to používat, tak ale do 18, během těch 18 měsíců to množství toho užívání klesne až na polovinu. A to já přisuzuju tomu, že ono to nefunguje tak, jak oni by čekali. Oni by to rádi používali, ale ty výsledky, které z toho lezou, je jako neuspokojují. Jo, že, prosím. To by nebylo 18 měsíců, tohle trvá měsíc, jo? Ale po tom měsíci vy už to jako začnete používat jako na týdenní bázi, když to je pěkný, když se vám to líbí, tak samozřejmě ten první týden vždycky to jako nejvíc používáte. Ale ono potom, když s tím nejste spokojený, to je jako při tom běhání, jo? To si musíte, dřív stačilo zavázat si ty kecky a vyběhnout. Dneska si musíte spárovat ten telefon, vybrat nějakou tu muziku, jo? Bez toho by nikdo neběhal. Teď si zapnout ten pásek, jo, spoustu věcí. A když to ale je pěkný a funguje to dobře, tak to rádi uděláte, protože se na to těšíte. Když ale pak máte vyběhnout a teď už tak se vám moc nechce a ještě si pak řeknete, no a ono to stejně prostě v půlce ztratí signál na 2 kilometry, tak se na to vykašlete. A to bych řekl, že je přesně tenhle případ. Jo. A pak už to začne používat jenom na SMSky a když mi to tady jde nabití. Pozor, ono tohle neříká nic o tom, že to musí být jedno zařízení. To neznamená, že ten pásek to musí být full on. Vy i když si koupí... Prosím? To my možná nevíme, co zatím je. Ne, jasně, proto to jako říkám. Mně tohle to nenapadlo. Díky. Jo. Takže, jak z toho ven, ale, aby ten trh teda, aby se z toho stala ta velká věc, opravdu, tak co s tím? No tak jsou dvě možnosti. V první řadě je možný, že donutíme ty lidi, aby kupovali předražený nesmysly pořád. A pak to bude úplně v pohodě. No a nebo musí ty výrobci a ty programátoři přijít s něčím smysluplným. Musí to být něco, co opravdu bude užitečný. Ale jako opravdu, aby to chtěli, jako... Nikdo není, že by začal používat kardiovému stimulátor a pak řekl, hele, to je na prd, já nechci. Jo, nebo to na slouchátko. Tohle já už používat nebudu, protože to je vyhozený peníze. To nikdo neřekne, protože to je super použití prostě. Jo, ale u fitness pásku, no ještě dejme tomu, a u toho ostatního. To. No a pak je potřeba samozřejmě zajistit, aby ty data, které z toho lezou, byly nějaký smysluplný, aby to těm lidem dávalo nějaký benefit. Když oni už jako blázni běhají s řemínkem, tak aby z toho něco měli. Jo, to je prostě výzva pro ty vývojáře, který to vyrábějí. Ty Tylons to jsou nějaký ty vizionáři v těch firmách, který jako dělají ty produkty, ale i to provedení musí být jako rozumný. No, skutečně musí. Oni nemusí, oni chcou. Jak nad tím rozmýšlám, prakticky nič z toho, čo poskytujú všetky tie zariadenia, ktoré momentálne vymýšľajú zúfalo. Na všetko z toho dokážem využiť svoj smartfón, ktorý už tak či tak mám v kapse. Ano. Akcelerometer tam je, GPS-ka tam je, synchronizácia cez Wi-Fi tam je, všetko to tam je. Takže na čo potrebujem konkrétne zariadenie? Ano. No, pokiaľ... to smartfón už rozblbý plán. Běhá ještě se dá, ale třeba ty Pebble Watch, oni jsou proti s tím dělali update, že právě mají, to je právě to, že ty data, no. což je jediný a jsou proti s tím asi masakrovat. Já teda s plavaním s telefonem nemám praktické zkušenosti, ale teda v letě na dovolenky kamarád mal kus drona iPhone vodotěsné, fotil s ním pod vodou a stálo, nevím, asi $5. Ale jasně, ale to jako není úplně, to asi není úplně ono, jo. Ne, ale ta myšlenka zatím je samozřejmě štěpná, to je pravda. Kdo viděl aplikaci zdraví v iPhoneu, viděli jste to někdy? To se tam dostalo úplně pokoutně s nějakým updatem, zapadlo to někam a já jsem to po nějaký době náhodou odevřel, říkám, co to tady mi přistálo. A nestačil jsem valit oči, co to na mě jako pozbíralo dat a jestli to někam i poslalo,
Sice to není Google. To sbírá, když ty telefony jsou vypnuté. A no, je to tak? Protože to používá ten senzor. No, a tam je normálně, kolik jsem nachodil průměrně, kde jsi, a nejhorší je ale, že ono to jako funguje, že jsem opravdu tolik nachodil, kolik ono to říkalo. Tak a říká, a co oni teda jako o mě vědí? Ale co s těmi informacemi já mám robit, pokud ano. Nechcem športovat, pokud mi nejde o to, že budem trénovat na nějaký maraton, tě informace jsou mi na prd. A pokud bych chcel nějaké zariadenie, které budem nosit na těle, tak chcem, aby s mojím tělom něco reálně robilo. Nehovorím, že chcem inzulínovou pumpu, ale třeba, keď som unavený, daj mi dávku kofeínu, alebo prostě něco, jo. Mne fakt připadá celý ten smer, jak firmy vymýšlejí nositelné zariadenia, které nerobí nič, nelen sbírají data, někam ich posílají a někam vyhodnocují. To je, v tom nevidím zmysel. Jo. Tam podle mě s ničím smysluplným nikdy neprídu, protože furt budou jiné alternativy dostupnější, které robí přesně. Ale když dělám třeba nějaký sport na vyšší úrovni, tak vždycky najdu něco, co je přesně. Dobré, ale aby takéto zariadení bylo komerčně masovo úspěšné, tak potřebuje to teda 90% obyvatelstva má začít robit špičkový sport len ne? To, aby oni mali profi. Já si osobně myslím, že stejně to skončí na tom, že to bude v módě. Jo, je to tak. Tak jako řeknu, určitě si všichni vzpomenete, když přišel iPod, řeknu, tak prostě, kdo neměl bílý sluchátka, no tak to... ten člověk byl naprosto prostě úplně znemožněný. Jo. A když se podíváte do zpráv o tom, jak Apple brutálně prezentuje iWatch, který jsou technicky naprostý klub, no, to... tak je brutálně prezentují lidem jako Lagerfeld a další prostě to. Je zajímá to, aby ty watch byly takhle vytvocený na ty čelní straně toho vogu. Ideálně, aby měla na ruce nějaká modelka. Aby ty lidi si je koupili. Oni jim to bude ukazovat čas. Oni budou spokojení. A Apple viděla. Kolko zariadení, které máte doma, ukazuje čas? A kolko z nich používáte na to, abyste z něho čítali čas? Jako já vím, že to asi už to, jako přerušujeme to, ale já bych doporučil, před asi půl rokem dělal jeden novinář v New Yorku test. Vzal hodinky Casio, naprosto tupý. Přelepil značku Casio slovy Apple. Ty hodinky stály, pokud se nepletu, asi $15. A vysvětloval kolem jdoucím, že to jsou nové Apple Watch, které proto, aby byly bezpečný a dlouho vydržely na baterku, tak jsou non-stop v airplane modu. To znamená, že s ničím nekomunikují. Lidi chodili naprosto seriózně, to žrali, říkali, že si to koupí hned, jak to bude na trhu a že $199 jim přijde dobrá cena. A já jsem přesvědčený o to, že prostě v současnosti jsou hodinky, pokud nemluvím teď o fitness zařízení, nebo hodinkách, nebo brýlích, nebo podobně. Když si budete koupit brýle, budete mít sebou manželku, tak je naprosto nezajímá, z čeho ty brýle jsou, jestli vydrží. Nezajímá, jestli vám sluší. To je pravda. Když vezmete prodej všech švýcarských hodinek, tak je to proto, že ty hodinky prostě dobře vypadají. Je to módní doplněk. Každý si je rád vyhrál. V okamžiku, kdy nějaká firma udělá hodinky, které vydrží rozumně dlouhou dobu, budou mít základní funkce. Rovná se týkne to, když vám někdo bude volat a předkám to SMS-ku. Tím to končí, z mýho pohledu. Ale to dobře vypadá. A nebude člověk se za to stydět, když to bude mít na ruce. Nebude to vypadat jako hodinky za $3 a vy za ně zaplatíte tak, více, protože jsou smart. Tak to by připomíná taky ten důvod. Tak jsem tak, udělaj díru do trhu. Já bych už opustil teda tuhle myšlenku. A přesunul bych se k těm obavám těch uživatelů. Tady jsme říkali, že ty lidi jakoby se bojejí o to, jestli to je bezpečný, jestli je nikdo nešmíruje. A teď je otázka, jestli to je nějaká jenom jako obava lichá, anebo jestli je skutečně důvod se bát. Na tuhle tu otázku zásadní se snažil odpovědět tenhle člověk, jmenoval se Jack Barnaby, asi se čte. A to byl nějaký konzultant v Americe a hacker, který se proslavil tím, že v roce 2010 na konferenci Black Hat si nechal na pódium přinést bankomat, a během několika vteřin ten bankomat donutil, že mu vydal cash, aniž by se to někde strhlo z jakýkoliv účtu. Takže okolo toho byl veliký halo. A on se zaměřoval právě na napadání těchto z těch nositelných zařízení. Tak... On dělal až 3 roky potom. Jo. On ještě za rok na to, na podobný akci někde v Las Vegas, ukázal prakticky, že je schopný se nabourat do kterýkoliv
bezdrátově do kterýkoliv inzulínové pumpy, kdo by tam měl, a začít jí ovládat tak, že tam měl nějakou ukázku, kdy opravdu z té pumpy na nějakém modelu napumpoval smrtelnou dávku toho inzulínu. Takže můj nápad s kofeinem je celkem... Jo, jo. To by, pokud nechceš být jako hodně veselý, tak... Jo, o rok později stejným způsobem nahekoval kardiostimulátor. No, měli, no. Ale přes... Mali by být fairplay mode. Ale přesto to jako dokázal. A v roce 2013 ohlásil podobný kousek, kdy na nějaký konferenci, zase na té Black Hat, myslím, měl se zmocnit nějakého jako implantátu srdečního, toho umělého srdce. Že tvrdil, že je schopný se do kterýkoliv nabourat a prostě převzít nad tím plnou kontrolu. Umřel asi 3 týdny předtím, než ta konference byla, ve věku 35 let. A bylo, ku podivu, nejsou okolo toho žádný extra konspirační teorie, což mě překvapilo. Ale všichni se shodují na tom, že se normálně předávkoval. Asi testoval. Takže už je mrtvý. Nicméně ten odkaz jeho je podle mě jasný. Není možný brát tuto bezpečnost na lehkou váhu, zejména u těch zdravotních věcí. A ono, tam samozřejmě ty bezpečnostní rizika jsou. Vždycky. Je to proto, že... A není to samozřejmě jenom o těch inzulinových pumpách a o těchto těch život ohrožujících věcech. Tam i tyhle ty náramky různý a to, tam se zpracovává v reálném čase hrozný množství dát. Jo? Který je potřeba prostě... Jasně. Který je potřeba rychle zpracovávat a ty data ještě ke všemu jsou nepříjemně citlivý. Ale myslí se jako opravdu. Protože ono, když pak budete mít náramek, který bude sbírat o vás zdravotní data, rozbory krve a takový, což jako jsou nějaký use casey, který jsou plánovaný. A vemte, že by se tyhle dat zmocnila pojišťovna vaše. Hrozný průšvih, jo? Samozřejmě ty lidi musí nějakým způsobem přijdou o to soukromí, pokud, protože ty data na tom zařízení nespracujete, to musí zpracovávat nějaký cloud, aby to stíhal. Takže... Otázka je, proč musíme zpracovat tě data? No pokud chceme na to... No to jako není otázka tohohle z toho. To je, ty lidi to chtějí prodat, chtějí tu industry do tohohle tlačit, jo? Takže pokud to chtějí takhle dělat a chtějí vás přesvědčit, abyste si to koupili, tak je nezbytný, aby tohle z toho řešili. No, ale... Tam ještě bych teda na závěr chtěl se zmínit o tom, co musí řešit ty programátoři, když tohle to píšou. Ono samo o sobě je to poměrně specifický. Jo? Jde o to, že ty zařízení mají jako mizerný hardware, na tom se špatně programuje. Jo? Nemá paměť, nic to nevydrží. Display prakticky žádnej nebo mizerný. Takže tyhle věci všechny musí mě řešit. A co je jako taková největší změna, je, že musí mnohem víc než dřív pracovat s kontextem. Kde zrovna vy třeba jste, aby ty data sbírali relevantní. Jo? Když půjdete s těma iWatch, to je přesně tak, jak tamhle kolega říkal, když půjdete a kouknete se na logo McDonalda, tak vy nebudete chtít, aby vám to našlo McDonalda někde na druhém konci světa. Vy budete to zařízení, ta aplikace, bude muset rozpoznat, že jste tam, kde stojíte, aby vám to posílalo ty správné informace. Jo? Je pravda, že ty aplikace to už dneska dělají. A dělají to různě chytře nebo hloupě. Třeba typicky, podle mě, hloupej způsob, jak s tímhle kontextem nakládat, jsou takový ty kontextové reklamy na Alze, nebo to, že vy si koupíte věc a oni vám pak ještě půl roku píšou, že byste si mohli tu samou věc koupit ještě jednou. Jo? Tak nevím, jestli jste to někdy udělali, já jsem si nikdy dvakrát třeba kolo nekoupil za sebe. A nebo pak se to dá dělat chytře, jako to dělá Google třeba na mapách, že když toho si vlastně nevšimnete, že to dělá ve skutečnosti dlouho, protože vy když si zkuste někdy si vyhledat na mapě nějaký místo a pak začnete hledat hotel, nebo si objednejte letenku někam a pak začnete hledat hotel
a uvidíte, že v tom hledání najednou z ničeho nic vám začnou vylézat jako první ty hotely v té oblasti, kam jste si před chvílí koupil letenku. Jo, to je sice hrozně úžasný, ale vede to nutně k té ztrátě toho soukromí, jak jsme o tom mluvili. No a teď teda ten závěr, jo, jestli bude to nakonec velký, nebo to bude bublina. No, když se to podaří překonat a ty lidi jako přesvědčíte, že to mají chtít, najdou se ty use case, tak to samozřejmě může být i veliký. Ale jestli to tak bude v roce 2018, to fakt nedokážu říct. Teď je rok 2015 a nositelná elektronika přichází. Těšíte se? Bojíte se? Je nám to jedno. Jmenuji se Slávek Písek a děkuji za pozornost a že jste přišli. Pokud jste čekali na možnost, když se zeptat, nejhodnější okamžik tak právě nastal. Tak nějaký lehký otázky nemáte. Můžete třeba i těžkou nějakou na mě. Pokud nemáte, tak bych vás ještě rád pozval teďka od 1 hodiny, od 12. Mám přednášku, workshop o testování, tak TDD a BDD, tak můžete přijít. Díky moc.